Čus se Šubrejka, dneska už vidíku z našeho Minecraftu a dneska tady máme zase novej Tycoon s Martinem. Ahoj. A dneska to bude opravdu něco, co teda fakt jako reálně bych v Minecraftu vůbec nečekal. Dneska tu máme koronavirus Tycoon. Tohleto bude fakt divný, protože budeme vytvářet peníze na to, abychom si teda mohli koupit vakcínu, kterou právě máme donést někomu, kdo je nakažený. Nicméně venku, co tak jsem koukal, tady co tady psali, takže venku budou chodit lidi, kteří jsou nakažený a nechtějí nosit tak nějak tu roušku, no chápem se. Jako prostě i jako v realitě jsou takový lidi. Jinže když jsme tady v Minecraftu, musíte udělat to, že prostě musíte zabít, aby to neroznášeli. Což mě přijde totálně prostě morbidní jak hovado, ale... No jo, no, stává se. Je to taky něco jako vtipný teda takhle, no. Nicméně, ale... To si nevšímej. Jak jsi tam dal ten error? No, nebudem to řešit. Nicméně, lidi, zároveň tam ještě teda bylo napsané to, že pokud umřeme, nebo takhle, nemůžeme se navzájem s Martinem zabíjet, jo, což je super, na jednu stranu. Ale zároveň, pokud jeden z nás umře, tak ten druhý dostane polovinu z našich peněz. Oh. To už je takový trošku špatný. Nevadí, nicméně, pokud se bude velký líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasicky 800 likeů, bude to fakt skvělý. Martine, zalez tam. Ano, do. Jdeme na to. Jdeme to tady, jo, už je to portal na to. Tak super, takže tamhle máme teda první dropper a to je, že budeme mu teď vyrábět needle, což jsou jehly. Jehly, asi. Jo, kámo, to je normálně jehla s... No... Ježiši Maria. Víš, co mám na mysli, já nevím, jak to co přesně co to je? Vypadá to velmi dobře, ne? Jo, aha. Co to je? No tak to si taky teďko říkám. No i jsme tady kámo podle mě ten týpek, který je nemocný a my mu máme právě donést tu vakcínu, ne? Jako vypadá to na to, ne? To bych radši zabil na místě. Dobře, nicméně ten komikouký tady vedle má ještě taky kapesníčky. A tamhle vzadu to vypadá jako, že má, já nevím, no vypadá to jako kdyby tamhle měl nějaký chemický experiment, spíš to vypadá, no. No prostě taková ta věc, jak tam dáš kumavku a navařuje se to, no. Já nevím, se to prostě říká tomu technicky. Nicméně, kamo, teď jsem tady dal další dropper a víš co vytváříme? Ibuprofen. Ježiši Maria. Prostě prášky ibuprofen, jednoduše, chápem se, takže to je taky docela dost zajímavý. Takže začínám myslet, jestli to dělat Breaking Bad. Jo! Nicméně, hele kámo, víš co máš jako sword? Že má to, co máš já jako to sword? Vidím, já to tak, vidím. Ty máš prostě jehlu. Stříkačku má. Co to je? I need my fingers. Kámo, vidíš ty virusy? Já vidím, vidím. Já vím, co to bylo. To byl, já jsem slyšel tady doma jaký chrutí a najednou z ničeho nic, prostě se tady objevily ty virusy. Takže opravdu, my nezabijíme virus, my nezabijíme lidi, který nechtějí nosit roušku. My zabijíme právě ten virus, jakoby tady tou jehlou, pokud to teda dobře chápu, ne? Protože tam to teda bylo asi špatně napsané, ne? Prostě připadám, jako kdybych byl jednou jeden život. Jako jo, co si budem, dává to trošku logiku, nicméně teda ale koukám, že oni nám teda ale chtějí sbírat i peníze, jo, protože už tady byli u mých peněz. No, mám 3500, takže kupuju další, co tu máme teda dále? Toaletní papír? Kámo, proč máme sakra toaletní papír? Asi jako obrovský, co já vím. To je fakt divný tohleto. What? No, he, asi to ani řešit radši nebudem. Neřeš to. Jo, já to radši fakt řešit nebudu. Wow, a docela dost PS teďko mám. Další věc je hand sanitizer, což je teda, Martin už má tam hezký budovu. Hand já sanitizer. Já si dělám zdi. Jo, no jasně, to se ti nedivím. Hand sanitizer je, že jo, takový ten antibakteriální gel, který prostě si můžete dát prostě na ruce, abyste měli prostě vydezinfikovaný a podobně. A ten teda tak tady můžem... Jo, už jsem zase slyšel k jejichnutí, kámo. Už jsou tady zase virusy. Pozor. To je pěkně špatný tohleto. Zapte se. Dobrý. A mě je vtipný, že jak tady máme spoustu těch virusů, jakože... To se nebude líbit YouTube, to co řekl. Počkej, co jsem teďko řekl? Fordy, co jsem řekl? Zapte se.
Je vtipný, že tam jsou jako různý druhy těch virusů, což je takový vtipný, že jako na to myslí, že to není jenom jeden jedinej takovej, víš co? No jasný, ale je to prostě strečnutý model několikrát, prostě a různý z toho udělaný v úvozovkách druhy. No, jako jo. A jak mi sakra vysvětlíš, Martin, že máš víc peněz jak já? A to jsem kupoval z dí, který jsou zbytečnost. To je taky zvláštní, a to já jsem tady zabíjel teda hrozně moc těch virusů, tak jaký jako zajímavý, že to máš víc. Nevadí, nicméně teda gel antibakteriální už jsem teda taky koupil. Jak to vyskočila ta lahvička jenom boha. A další, no. Co je za 100 000, jsou gumové rukavice, abyste teda mohli být takový ten doktůrek, že no, radši říkat nebudu, no. No, takže takhle bychom to teda měli. A mi teda přijde, že fakt Martin získává teda strašně moc peněz. Jakože oproti mně, víš co, jakože... Jako úplně... já to taky nechápu. Protože jako já jsem si upřímně tím letím. Je, pozor, no, povídej. Protože já jsem si tím letím jako docela zkazil jako to. Jako, nevím no, v čem jako... tkví právě to, jakože to... To moje tajemství. Klikněte na tuhle reklamu, ano. A zjistíte tajemství tohoto muže. Ano, ty lékárnické ty firmy ho nemají rádi, nebo co taky. Přesně tak. Vždycky taky ty reklamy bohá, to je vždycky nejhorší. Přesně okay. Tak, to by si chce stáhnout jeden díl do toho pána času, ale normálně vidí tolik reklam. Boha. Já jen přemýšlím ještě nad tím, že možná koupím ten konver speed za 50 000, protože to asi bude takový jako jednodušší, ty už to máš, viď? Konver speed nemám. Já to teďko koupil, tak to mám možná trošičku teďko vylepšení oproti Martinovi, díky bohu za to. Jinak koukám, že teda tady... Já jsem to koupil. Ten konec toho konveru, jak tam jsou taky ty dvě injekční stříkačky, to je fakt jako divný, to. Jako... No, ale jako zase se mi líbí, jak je to prostě udělaný do toho stylu prostě celý a vypadá to velmi dobře, Jako rozhodně zajímavý, no. No. Okay. Já už jenom čekám, jak to pod tím, jak to pod tím videem bude takový to... Jo, jako, informace to... ohledně koronavirusu. Přesně tak, od ministerstva zdravotnictví České republiky. Já už to taky vidím, no, že to tam a bude, a jenom no. Prostě nevhodný téma, age restricted. Ne. Dohajzujem to, ne? Noční můra Václá. No, na žlutej dolar už to vidím, ty lidi, kvůli tomu, že natáčíme takovouhle věc. Na 100%, hej. Na 100%. A dobře, aha. Mám teďko za 75 000 možná koupím teda další tutu, další... co to tam byl, nějaký ten upgrade na ty dropry, podle mě, pokud se nemýlím. Ale jinak nepřijde mi, že když zabijeme teda ty viry, takže mi teda vůbec nepřijde, že bychom dostali vůbec nějaký peníze teda navíc. Já dostávám, mě připadá, že dostávám nějaký prachy navíc. Mně právě, že přijde, že vůbec já nic nedostávám, taky možná, jestli to náhodou nedostáváš ještě ode mě. Je to... Toto rozhodně ne. Nevím, uvidíme. Nicméně, za 75 táců jsem teda koupil dropper speed krát 2. A v tom případě teďko teda mi to teda dropuje rychleji, takže bude možná získávat teda více peněz. Takže já asi koupím, to vidím na to, že koupím teda ty volsy, ať teda to taky už takhle mám postavený. Rovnou jsem teda postavil i, koukám, i skla, takže taky super. A dost mě zajímá, jestli tady budeme mít i druhý patro, ale předpokládám, že druhý patro tady asi nebude. Když mám takhle ty skla velký, víš co? No, no. Ale tím pádem mi řekni, co sakra bude na té druhé straně, no, řekni mi, že tam bude úplně prázdno. Uvidíme. Snad ne, jako... Fakt jako v to doufám trošku. A sakra už zase ten virus podělanej. To si ze mě děláš srandu, ne? Jako počkej, vážně. On mě ten virus fláknul. A já jsem dostal, že hunger, takže já už jsem taky infikovaný. Krása. Martine, pojď ke mně, já tě taky nakazím, jestli chceš. Ne, díky. Bože. Já radši budu dodržovat social distance. 2 metry. A teď jenom po tomhle videu mi najednou přijde ta SMSka. Prosím, běžte se testovat. No ale fakt lidi... 3R jsou důležitý. Ano.
A jinak, hele, teď mi to napsal, že your virus skills are worth more money now. Takže budu mít víc peněz se zabíjení. A jinak už jsem teda koupil ty gumové rukavice. Teď mi to taky vyskočilo. Ty gumové rukavice vypadají fakt divně, teda abych se přiznal úplně tak jako, tyhle, co to je, hej. No. Další věc za 250, a to je face mask, takže konečně budeme muset mít asi na sobě, no, roušku, chápem se, jo? Tu lidi noste, jo? Chápem se? Já vím, přesně že tak. Pro všechny to je nepříjemný, i pro mě, já to taky nemám rád. Furt mě, když mi najednou potom vždycky narostou vousy, mě to vždycky se drbu jak dement, protože mi to prostě svědí. Ale je to důležitý. Takže asi ano. Tak. Ano. Tej motivujeme Česko, tyjo. Boha. OK, hele, tak už zase musí kejchat. Zmetek jeden, ty krásu, on si nedá pokoj. No, jako pokud to chápu dobře, tak jako tam, jak jsem to četl na začátku, jak tam bylo, že prej to, ty lidi právě jako by nechtějí nosit roušku, tak je to špatně. Řekl jsem to špatně. On, ten týpek, který ho máme vylečit, nechce nosit roušku. O to jde. Takže je to teda pěkný zmetek teda, jako to teda jako není velmi moc dobré. Hapřík, já si budu peníze a budem teda možná asi moci, jo, můžu koupit roušku. Kámo, ukaž mě, ježiš, tak ten model té roušky, no tak to je. Kvalitka. Ty jo, ty už to už taky ještě koukám kupovat, jo. Bych se na to kouknout. Jinak koukám, že se mi teď na jedné straně objevily jakoby nějaký propanbutanový lahve. Máš je tam taky na té straně? Jo, máme tady taky. Možná, že z toho budeme dělat, tam vlastně vytvoříme tu vakcínu? Je to možný. A já jsem ji tam teda předtím neměl, pokud teda si to dobře pamatuju. Jo, pozor! Za 500 tisíc můžeš tady vyrobit koronavirus! Co? Tak kde jsme sakra, co to je? Okej. Okay. Takže já tady můžu normálně vyrobit koronavirus a jo, prostě pěkně no. Bude ze mě tvůrce virusu, lidi. No, jsme Čína. Pěkně jsme to jako dopracovali, co si budem. No. No, kousek peněz, já už tady mám teď jako, že zůstanu, než teda jako. Když mi to jako zajímavá konspirační teorie. No to teda, hele, koronavirus, už jsem ho vyrobil. Jo, kámo, má házíš tam takový ty zelený věci, no ty virusy přímo. Jenom, vaše video bylo smazáno za šíření dezinformací. Aj. A jinak koukám, že zase se mi tady vyhodilo, že momentálně budu dostávat více peněz za kily těch bacilů, což je taky fajn. Krása. A tohleto tam, ty tam máš nějaký ještě taky virusy, koukám na té tvý straně a já tady nemám teda vůbec nic. Jo, já teď jdu to zabíjet, já jsem totiž zjistil, že mám prachy na to, takže jsem to teď koupoval. Koupoval? Koupoval. Jak koupolova. Okay, já mám 600 táců, takže kupuju Conveyor Speed krát 3. A jinak, pozor, za 1 milion už můžu koupit COVID-19 Research. Nice. Takže už konečně můžeme vytvořit nějakou, no, za chvilku teda začít vytvářet nějakou tu protilátku. Jenom teda za 750 tisíc potom dále koupím nějaký ten dropper speed krát 3. A jinak ještě tady koukám, že tady máme nějakou novinku. A to jo, vedle těch propanbutonových lahví, nebo co to je, nebo kyslíkových lahví. Jo, tak to vypadá, že to je, co to je. Tak mám vedle toho ten... Neže dalekohled. Mikroskop, kámo, boha, proč dalekohled? Já jsem si myslel, že to je nějaký cápek, který tam pije šampáňo. Ježišmarja. Tak to je ještě horší. Pěkný, no, jako mám zajímavou představivost. To teda, hele, já už mám milion, by the way, ale já ještě kupuju teda ten dropper speed, já jo, taky. Krát 3. Já už jsem to taky koupil. Nice. Já teď jako zabíjet dveri. Peníze teda jako docela jedou dost, no. Já tady taky teďko zabiju ještě pár virů, ať to mám tady takhle krásně čistý, ať mi tady mám tady teďko furt neustále nepochodujou. Hlavně dostanu special ještě extra peníze, že jo? No, však jo. A teďko už jenom za 100 000 teda koupit možná vstup, mám milion, takže kupuju COVID-19 Research, ano. A za 10 milionů je COVID Vaccine Preparation, takže to je jakoby příprava na tu vakcínu. Což bude velmi dobré, teda 10 milionů teda sehnat, to bude teda trošičku na deal, co si budem. No ne, bude, jo. Když si to tak vezmeš. No, snad ne.
ale já si myslím, že tohoto koupíme za těch 10 mega a pak venku nebo někde tady budeme muset koupit jeden jako velký nějakou tu vakcínu a pak mu to tam hodit. No, uvidíme. Nicméně koukám, že Martin má docela dost taky peněz, jo? Ty jsi se nějak taky rozjel, takže máš najednou přes půl mega. No pozor, mega. Ty jsi skupoval roof, takže já jsem si zatím nekupoval roof. Aha, vidíš, já jsem udělal chybu, no. To je docela jaký naprt, no. A dobře, tak jo. Ježišma, už tady zase jsou další bakterie. Dobrý, zabitý. Nice. Dobrej. Toto máme hotový. Aspoň nějaký bonusový penízky, no a uvidíme, kdo toho teda ten souboj ve virusu vyhraje. Ježiš, tam ještě mám jeden virus, boha, to jsem nevšiml, tam máme taky, jo. Kam to čumím, boha? A jako co si budem, tohohle růžovýho jsem si jako fakt předtím nevšimnul, no. Je mi škoda, že třeba nemůžeš jakoby mohli to jako needle sword, jako ta... To, co máme v ruce, ale jako jestli, škoda, že to není třeba nějaký jakože Luka šíp a že by si to natáhnul, takže bys ten tu bakterii jako vysal. Jasný. Mě tak napadlo jako taková kravina, ale jako bylo by to zajímavý celkem, co si budem. Bylo no. No, 8 mega, ještě 1,5 milionu, tak šup. Hrozně dlouho to teď trvá, teďko těch 10 milionů a už to úplně vidím, že těch 25 milionů, co potom bude následně, tak to bude trvat. Úplně totálně krátce, že to bude hned. Úplně to totálně vidím. No a Martin už tam běží pro ty peníze, ten už bude mít 10 mega. Já to úplně, no jasný, Martin už má 10 mega, že... 25, no jasný, no. Takže ukaž mi, jak ta vakcína vypadá. Je tam někde vidět? Počkej, já ji vůbec třeba nevidím. Třeba jako vůbec. Hele, nevím, nevidím jí tam. Nicméně teda fakt je, že teda, že za 25 je koronavirus vakcína, takže to musíme teda koupit. Jenom si všimni teda toho stolečku, který tam vypadá jako tak jak nějaká alchymie z nějakého 5. století, nebo to možná ani ne, možná 5. století, co to je? Já nevím, prostě proč jsem řekl, že 5. století, kámo. No, 5. tak určitě. Ale prostě vypadá to celkem jako, že zajímavé tohle. No, ale prostě to vypadá jako kdyby tady normálně byl takovej ten morovej doktor prostě. No, to jsem měl na mysli, jaká jsem řekl špatný století, no. No je to jasný, takže Martin to teda bohužel vyhrál, bohužel. Má bohužel. 25, ano. A vyhrál to, je to tam, počkej, a jako, kde to máš? Já to mám v ruce a teď to musím doručit tomu pacientovi. Sakra, já jsem měl taky tu vakcínu do ajzlu. Škoda, zkus to tam doručit, co to udělá. Právě nic, nebo mi to právě tu vakcínu sebralo, že jo? To, jo, vidím to no, jasný. Do hajzlu, ale je dobrý, že teda všude teďkom tady ty virusy zmizely najednou z ničeho nic, protože už jsme tady to s Martinem úplně oba dva kašlali. Takže, nice. Takže, ok lidi, tohle byl teda, mám tady teďko koronavirusový tycoon, který teda vypadal velmi, velmi zajímavý, až to teda, že budem mít asi demonetizované video. Logicky. Jo. Ne, uvidíme. Ale to bude jedno. Nicméně, to bude všechno z toho videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud máte like a uvidíme se příště, když je nějaký další video tycoonu. Tak zatím, čus. Ahoj.